Dneska uvidíte. Milesi, schovej se někam kamkoliv. Miloši, ty se ztratil v kanále. Pípni to a v lesi pod postelí. A tady budeme spát. Já mám pocit, že není pod postelí. Tady to vypadá strašně. Že jsem nezůstal doma, sakra. Ta silnice, ty dálnice a ještě benzín stojí tolik. Chyba, v rádiu dávají samý kokotiny. Ale práce je práce, musíme do práce. Mount Massive Asylum. To je přesně to, co hledám. Ano, je to tak. Dobře, takže... zaparkuju tady. No. OK, no tak já jdu teda to tady prohlídnout. Počkej, kamera. Miles, já jsem jí zapomněl doma. Dobrý den, mistři a všichni obyvatelé České republiky. Moje jméno je Saukr a dneska si zahrajeme Outlast, jenže bez kamery. Komplet noční osvětlení, jako noc. Dámy a pánové, můžeme jít rovnou na novou hru. Takže žádná kamera, pouze já. Běž tam, Milesi. Odpadkový koš. Tak už se to porušilo na začátku, ok, dobře, tak odteď. Ok, here we go. Here we go again. Bim, čo tady gogo. Já tu robím, co to tady robím, šiška. Ty zmrtý kokot. No a už to nezačíná ještě. Hele, Magor přišel. Pojvola, já si ho podám. O, tak nic, no. Let's go. Bam. No a tady už to začíná, tady už je tma. Tak to rašne, protože samozřejmě jsem mistr Outlastu, takže vím kudy. Martine! Co ty tady? Martin, starý známý. Ale Martine. Počkej, Martin mi sebral kameru do hajzlu. No a teď už jdeme úplně bez kamery. Já dělám si ale... Chápete mě, kde jsem vzal kameru, když nemám kameru? Ok, potřebuji keycard. Tady ne. Mr. Johnny. Nevím, kde skončil. Stále říkáme, Petřek zbyl. Čau, vy magoři, co vy tady robit? Ty jeden magor, druhý magor. A mě sedí nos. Další magor, ježiši majera, no jo, je to tady. Děkuju. Jo, už tam kliká na ten enter a na ten delete end. Jdeme tudy, jdeme tady. Uvidíme si zase tady. No a tady to bude bláznivé, Miloši. No. Orientovat se podle... I tady? Jo, dobrý, tady. Bude to holý. Tady vezmu svoji taktiku. Tady jsou dveře, další jsou... doběhnout k druhým. Miloši, do... Je tady a já ho tady zavřu. Pokud teda uvidím. Nevidím! Zavři ho! Je tam zavřené. Ne, já jsem tady s ním. Ty by měly být dveře, ale kde jsou? Tady. A tady další. Pip. No, Miloši, zavří ho tady. No tak ho nezavírej, dobře, Miloši. No a tohle to by bylo všechno pro tohle video. Skoro jsem toto hrál, už jsem hodně daleko. A hraju to 10 minut. Ale přeskoč to, Miloši. Proč tady nesvítí? Milesi, schovej se někam kamkoliv. Miloši, tyhle. Tak ty ten damage může vidět. Dobrý večír, mistři. Tady pan jedna. Tady by byly dveři číslo dva. Tady jeden generátor pro Pepíka. Šla na Ninka pro zelí, pro zelí, pro zelí. Uvařila zelí ze zelí. No tak to je demence. No jo, a zase nevím kudy. Prstíky sem, prstíky tam. Can carry more battery.
Haló? Fakt, že jsem se s ním tady nezavřel, protože já nevím, jestli tady je nebo není. Miloši! Ale kde je skřínka? Kdyby to... Co kdyby ten týpek to prostě tady chtěl vypínat? Že vidí asi, že, to, že jsme to nahodili, že to bylo předtím vypnutý. Že asi logicky jsme sem šli pro to, aby jsme to vypli. Takže když to vypne, ještě, teda aby jsme to zapli, když to vypne, tak to znamená, že se tady může schovat a já sem budu zase muset jít. Takže, Miloši, tady je chvíle ho prostě skopat na zemi. Já nevím, Miloši. Jasně. Co to zase na... Covers vacant object. Who's that? I am here. I am Miloš. I am from Czech Republic and I founding pivo. One beer, please. You don't have beer? Man? Hey. I need beer. I am from Czech Republic and I need beer for me and people from other building next to my building. Pepe. Zíchle Pepo. Zíchle musíme to nahodit elektřinu, než jí zdraží. Miloši, ty vole, ty se ztratil v kanálech. Obejdu. To zmrda. Kurva. Miloši, doprý. OK, dámy a pánové, vítejte zpátky. Dneska tu máme to samé jako před pár minutama, kdy jsem toto video pauznul. Takže nevím, co chcete jako ode mě slyšet. Dneska tu máme super tajnou misi v Mount Massive, kdy přespáváme u Pepy doma. Pípni to a vlesi pod postel, ty vole, a tady budeme spát. Já mám pocit, že není pod postelí. No, to je strašně creepy. Když si uvědomím, že ho nevidím, kde je, takže... Takže nahrávání se vyplo a já jsem o tom neviděl, ale jinak jsem to dokončil. Zvládl jsem to, jo, věřte mi, prosím. Já už za to nemůžu. Ale pokud byste chtěli pokračování, tak dejte určitě vědět do komentářů. A nebo pokud byste chtěli, abych to dal na streamu ještě, tak taky napište do komentářů. Pochybuju, že to někdo zkoukl, ale do dalšího videa zatím. Čau.